Čus, já vás vítám u nového videa. Jsme zase na našich dirtech a dneska jsem tady po docela dlouhý době zase s Teodorem, takže jsem si říkal, že by bylo fajn ho vyzvat na Game of Bike, protože to jsme nehráli, už ani nepamatuju. Takže dneska konečně zase Game of Bike. Jakub Wenzel! Takže dneska si dáme po dlouhý době klasickou teda Game of Bike. Budeme hrát na 4 písmena. Na zadání i na zopakování triku je jeden pokus. A na poslední písmeno budou teda dva pokusy. Jediný co, budeme se střídat teda klasicky po jednom triku. Jediný co bude taková zvláštnost, že máme tady vlastně 6 takových základních překážek. První skok, skok, boner, další, quarter, spina. Šest, takže musíme obejít jakoby všechny ty překážky, než se můžeme vrátit zpátky na tu první. To znamená v praxi, kdyby ty si zadal třeba první trik do kůry, no, tak musíme obejít těch dalších 5 překážek, než zase můžeme se vrátit do kůry, aby jsme nejezdili prostě furt na jednom skoku, aby to bylo trošku rozmanitější. Rozumím. Tak jo, tak dáme kámen, nůžky, papír, o to, kdo začíná, nahned. Tak jo, hned. Tak, dobrá, já začínám. Začínáš. Takže Jakube, v posledním videu jsem viděl, že ti flip-whipy moc nešly, tak jsem přijel překontrolovat, jestli jsi zapracoval na svých slabostech a tím pádem zadávám jako první trik backflip tailwhip do naskoku do kůry. Já ti děkuju, no. Tak jdem. Je to pěkný, no. Mám radost, no. Ani ne. Ty vole, já jsem se potil jako masakr. Normálně fakt z minula jsem měl úplně v hlavě z toho totální psycho. Hele, když už jsme tady, tak dáme boner. A aby to bylo zajímavý, tak dám froňo. Front flip z boneru. Není úplně mega těžký, ale takový nepříjemný, ten boner je docela malej, tak jsem zvědavý na to. Pojď! Oh, hustě, dobrá surfovačka, ty vole. Tady v kvotr, ne, dáme to opo báru v kvotr, ten opo báru, já chci vidět, jak to vypadá. Okay. Doufal jsem, že mi ten kvotr nechá, že tam mám docela nějaký dobrý věci, tak... Já jsem právě nevěděl, že musím vystřit prostě jiný. Nešel jsem tady rybíř. Takže máš tohle, dávej! Ježiši! Jako tohle jsem se fakt bál, jako. To tě prostě může pozmrdit. Úplně snadno. Tak doufám, tak co tady máme dalšího? Rybíz to máme. A rybíz dobrý, mahu dává rybíz. Dáme double baro přes spinu. Double baro přes spinu. Rovný double baro. Dobře, děkuji. Tohle je fakt jako těžký docela, ta spina není tak prudká, že se musí jako hodně odrazit na záda. Ani jsem nečekal, že to dám z první. Ne. Dobré, nechám písmeno. To jsem mohl ale hodit, ale třeba flip x na prvním brzdě. A jo, dáme backflip x na prvním skoku. Tady na skoku kondor do bára. Kaky, je to jako docela malý skok, takže to musíš udělat rychle, musíš se dobře odrazit, takže kondor do bára. Tam máme. Ale mě sjela zadní noha, ale nešláp jsem na zem jako. Tak předpokládám, že se to počítá. Napište do komentářů, jestli se to počítá nebo nepočítá.
Dibl. D-I-K-E. Dajky. Dajky. Ale dobrá zpráva je, já vím, že jsme teďka už máme zářez na každý překážce. Tím pádem můžeme začít od znova. A já bych opravdu chtěl vyzkoušet to bar od toho feký. V tom kvoteru. To by se tam spousta věcí, co se dá podělat. Nicméně dáme tomu šanci. Že bar spin do feký. Dřevěným kvotru na konci. A musí být odsouvaný samozřejmě. A když ani kdybych já to neodsouval, tak to neplatí prostě. No jasně, musíš to jako odjet. No. Jo. To je takový trik, který se toho teďka jako hrozně dobře naučil. A když to dá, tak já si myslím, že nemám jako ani nejmenší šanci, že bych to dal. Trošku si držím palce, že třeba, já nevím, musí jede noha při tom fekíčku nebo něco takového. Jako. Pojď, rupa pomalinku. Ježiš, ale vybojoval jsem to, takže tohle se počítá. Jako to se počítá, no, ale jako... Jako já to ne... se rozjet odsud, no. Já se nebudu rozjet, ale to bylo úplně zbytečný. Jsi jel to zbytečný. Celou lineu a tady si zastavil a jel tady si znovu. Tady jsem zastavil, pak jsem do toho, no. Se mě bojím, jako. Jako fekíčko lepší, jo? Jako feký mám lepší, ale ty vole... Dva, jedna. Jeden, jo, a zadáváš. Máš volný... OK. Mám volný teritorium. Na boner logu. Opotřišere X, up. Dobrá. Dobrá byla, jakože nebylo to XO, ale... Čistá, no. Dada jako trochu na zaďáka, ale... Zase do kůry zadávám, triple track. Já jsem to dneska ještě nedělal, nedělal jsem to ani včera. Nedělal jsem to tím pádem za poslední 3 týdny ani jednou. Víš, co je vtipný? No. Že tohle to bylo v nějaký té hře, co jsme dělali před... Dvěma lety. A zadal to ty mě. Myslím, že... Já to hodil a šel jsem k zemi. Jo, ale já si myslím, že teď je větší pravděpodobnost, že to dáš ty než já, jakoby. Po 2 letech. Karta se obrací. Ano. I to se stává. Mezi tím, co se Teo připravuje, tak určitě doporučuji zkouknout i jeho YouTube kanál, protože v poslední době tam teďka nahrává fakt hodně videí a je aktivní, takže věřím, že si vás baví to, co dělám já, tak určitě vás bude bavit i to, co dělá Teo. Napočítej do 3. Jsme. 1, 2, 3. Ano! Trošky. Ne! Chceš ho prostě hodit rychle a sklouzla mi ta ruka. Aha. A než že ho jí tam dáš, tak už bych jakoby ty... Další dvě nestih. Je, ty vole. To mě teda mrzí tohleto. Aspoň něco, no. Takže 3, 2. Ano. Napadlo mě, a jsi zkusil takovou úplně věc mimo ty normální překážky. Takže tady z té boule, první malý, jsi zkusil dal tail whip. Tady na placku. Nejlepší na tom je, že nejsem vůbec dobrý v tailwhipech, jako. Pure street na dirtech. Jsem sám překvapený teda. Mě to šlo na zadní jak oř, ale dobrý jako no. Já jsem to nedal. No ale máš ještě jeden pokus. Aha, kurňa. To je poslední. Dami. Pojď. Byl to pěkný. Gratuluju. Taky. Ale takže máme bilanci. Teo teda vyhrál před 2 lety. Dneska já. Takže za 2 roky odveta. Nebo možná bude dřív tentokrát, uvidíme. Každopádně díky za sledování a doufám, že vás to bavilo, no. A vidíme se příště. Mějte se pěkně. Čus! Díky moc, Ondro, za natáčení. Jo, v pohodě. Perfektní práce. Teda doufám, to se uvidí, až to budu stříhat, jestli to byla perfektní práce nebo ne. Ale každopádně díky.